Dobrý den, milí přátelé. Vstupujeme do nového roku a loučíme se s tím současným, který byl pro většinu z nás opravdu náročný. V první řadě vám chci upřímně poděkovat za úžasnou sílu, odvahu a solidaritu, kterou jste v této době projevili. Zpočátku neznámé zdravotní nebezpečí související s šířením a průběhem nemoci COVID-19, ale i následné opatření zasáhly prakticky do všech aspektů lidských životů. Naše děti nemohly chodit do škol, což přineslo obrovskou zátěž jak na pracující a pečující rodiče, tak na samotné učitele a učitelky, kteří zajišťovali distanční výuku. Nemohli jsme navštěvovat své blízké a rodiče a prarodiče, kteří tak zažívali samotu a odcizení. Byli jsme a stále jsme svědky pádu řady firem a obchodů, gastronomických zařízení, kulturních projektů či malých provozoven, ale také ztrát výdělku vedoucí k osobním bankrotům, dluhům a existenčním krizím. Řada lidí také ztratila své blízké, což je ztrátou nejbolestnější. Naše země není tvořena makroekonomickými tabulkami, grafy HDP, příjmy a výdaje, lidskými zdroji a segmenty trhu. Je tvořena lidmi, jejich prací, jejich životy, jejich příběhy, radostmi, obavami a potřebami. Toto si spolu připomínejme každý den, jsme to jediné, co máme. Vážím si solidarity lidí, která je opravdová. Nehledě na sebetěžší okolnosti či krize, nás stále může vést silný princip sounáležitosti, neboť jako společnost máme historii i živou paměť na doby, kdy byl člověk člověku vlkem, stejně tak jako příklady odvahy a úsilí, které je hodné následovat. A tyto příběhy píšeme i dnes. Je dobré uvědomit si vlastní sílu. I když byli mnozí lidé sami těžce krizí zasaženi, stejně se vždy snažili pomáhat ostatním, ať už svou ohleduplností či podporou jiným, nebo šitím roušek, roznáškou potravin, sbírkami pro lidi v nouzi a mnohým dalším. Naše síla je skutečná a opravdová. Nikdy nepřestávejme věřit, že jí máme dostatek. Řada řešení, o které se opírají hygienici, pedagogové či zdravotníci, přišla od komerčních specialistů, vědců či oborových nadšenců. Stejně tak vnímejme obrovské nasazení lidí v sociálních službách, zdravotnictví, hasičů či vojáků. To vše je obrovská hodnota, která leží mimo politický kontext. Hodnota, která se nedá vyjádřit čísly v tabulce, kterou si nikdo nemůže uzurpovat či se jí za ostatní chlubit. Hodnota, která si zaslouží důvěru a respekt. Krize, o které jsem hovořil v úvodu, s koncem roku 2020 rozhodně nekončí. Přesto máme nyní jistou výhodu. Mnohé již víme, něco jsme společnými silami vybudovali, vytvořili a zvládli. Dokážeme díky testům odhalit nemoc. Konečně snad dokážeme efektivně ochránit naše spoluobčany. Stejně tak budeme mít možnost dobrovolného očkování. Věci se nedějí ze dne na den. A právě končící rok mohl jistě přinést výrazně více. Přesto pro mě osobně přinesl hodně. A to právě onu důvěru ve společnou budoucnost, kterou staví a za kterou odpovídá každý jeden z nás. Každý jeden z nás, který je ochotný a připravený druhým v rámci svých možností pomoci. Každý, kdo je ohleduplný k potřebám druhých, protože ví, že jemu bude od nich opláceno stejně dobře, neboť není žádné my a oni, ale pouze společné my. I příští rok určitě přinese řadu výzev, ať už z hlediska zdraví, ekonomiky či dlouhodobě opomíjených problémů. Věřím ale, že jim společně dokážeme čelit. Naši budoucnost ovšem můžete ovlivnit i jinak. Není k tomu potřeba velkých gest, stačí, když každý z nás svou malou troškou pomůže, když bude laskavý a ohleduplný ke svému okolí, bude jednat čestně i férově. Žijme dál svoje životy, jak nejlépe dovedeme. Těšme se z přítomnosti blízkých. Radujme se i z maličkostí a přijmejme výzvy roku 2021 s odvahou. Ještě jednou vám všem děkuji a přeji vám šťastný nový rok, plný lásky a porozumění.